A přátelé, já jsem Roman, Janička co nevidět přijde, no a dneska už se konečně vrhneme na pařník, takže jdeme na to, Janičku za chvíli uvidíte. Máme nádherně, tak jdeme na to. To můžu dávat tady na to, ne? Na brambory, ne? O jo, můžeš. Tomu se snad nic nestane. Akorát, aby nám pak stačili klíči. No tak se pojď. Teď jsem to si zpracil tak, jo? Teď. Ještě je blásko. Policejní akademie. Brambory mám největší v okrese. Pšenici taky, ale ty svítky moc nejdou. Asi jsem vydal moc hluboko. Toho to upravíme. Já bych to napřed trošku skopal. Jo? Jo. Jestli nevadí. Tak já začnu ve postupce. Bylo tady takovýhle šroub bývaj. Jo, to je jak jsme dávali loni. Jo, vlastně do toho prkna, víš, tam. Jo. Podlák jeden, podlákovaný. Tak
Akce. Když to bude tý čáři, tak to schopíme nebo? Na to schopíme, ale možná na druhou stranu. Jo? Neporušíme kukuřici? No, myslím, že ne, ta je ještě v zemi, kdyby se nic stát nemělo. Potom ještě přihrnem. No. Tak si myslím, že dobrý, ne? Tak to může jí zatloukávat ty ty. Jo. Já to jí vůbec máme. Na stole jsem. Ale počkej, já tam půjdu. Já si stejně vezmu to kladívko. No, přátelé. A jelikož se nám loni stalo, že nám několikrát parník ulít, tak jsme dostali od Máti takovýhle háky, takže to zatlučeme a budeme doufat, že už nám to letos neodletí. Tak držte pěsti. Kolik jich máme? Pár jich tam je. Přidáme zatím, nějak aby nám to, no, snad to bude držet, no. Snad to bude držet, pak to ještě zahážeme, tak uvidíme. Snad to půjde. Teď to zatluč. Ještě. Ještě musíš. Potřebuje být další, veď. No, uvidíme, co to udělá. Když to potom pořádně ještě zatěžkáme, tak by to se mohlo jít. Ono to drží zlatý, ale zatím není taky vychr, viď? Ale uvidíme, hele, budeme opět. Ale, váš slova. Budeme optimističtí a budeme věřit, že to vyjde. Ty vole slima, chápeš to? No. Super. Ah, ja, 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 ja.
Tak, plachtu máme tady. Jdeme si ji rozbalit. Já. A pak se dějí vůle baví. Tjada. Jak jsme ji tam vůbec volně dávali? Vezmu masné sem. Tady. A? Tam máme nahoře ty, ten provázek tam. Tady se tam se asi urvali toto srnko. Tak, jdeme na to. A ty máš chod? Ne, já mám chod. Tady máme kamínky, co jsem tak nějak nazbírali. No a zatěžkáme si tady plachtu pěkně. Tak jdeme na to. No, takhle se zatěžkává plachta na parníku. No, tak doufám, že až přijde silnější vítr a že tady ty větry jsou pořádný, tak doufám, že... Jaký má krásný volinky, Janíčka. Tak doufám, že to vydrží. Co říkáš, Zlatí? Vydrží. Musíme ji držet. Jo. Takže já nebudu muset chodit do práce. A budu tady držet za silných větrů plachtu. Tak to byste určitě udržel. S těma 50 kilama, víš? No, uvidím, jsem na to zvědavej. Jsem na to zvědavej upřímně teda.
No. Tady máme Janičky pedelku. Že tě miluju, lásko, že tě miluju. No a ještě musíme udělat tady tu stranu. No, tak jdeme na to. No, z této druhé, z této druhé strany už to Janička takže tak, že zaházela. Zaházela to pěkně. No, tak já doufám, že to vydrží. No, i když to asi doufáme oba dva já. Jo, ale dneska je nádherně teda. No. Včera to bylo na zimní bundu, ty jo. Viď? Prší jen se leje. Mhm. Když ráno bylo hezky, jo. Ráno bylo hezky, ale pak se to začalo zatahovat, no. Tak. Když se vůbec. To teda. A to budou potom. Takováhle úroda. Mm. Takovýhle rajčata. To teda. Takovýhle papriky. Mm. Takovýhle okurky. Ty jo. No, tak doufám, že Romča nestratí svůj význam. Aha. A je to. Janička. No. Takže tohle to máme tak nějak ukotvený, takhle kolem dokola. Co nám řekneš, lásko? Že to byla fuška. Byla to fuška. Ale krásná fuška, si myslím. No, takže to máme tak nějak, doufám, že ukotvený. Že nám to bude držet. No. A teď už jen se těšit na pěstitelskou ourodu. A tady to ještě budu muset vzít potom křoviňákem, jestli se mi ho podaří rozchodit. No. A takhle to zatím vypadá v parníku. No, zatím tu není taková sauna, jak bývala. Ale ono se tu, myslím, časem pěkně vyhřeje. Je mi vedro. Jako prase. No, a my se proto to videjko rozlučíme, že? Jo, jdeme se napapat, konečně. Jdeme se napapat. A pak jdeme sázet a tvořit. Kdy nebude obědokovat, to tady neuděláme. Ty? Já? Ráno? Fakt? No, když si vylezl z kutlochu. Jaj. Z pelechu. No, tak to jsem měl zase nějaký to sebereali... To jsi měl hlad ty, viď? To bylo nějaký seberealizační... Hele, neukecavý, to jdeme papat. Jo, jdeme papat. Mějte se, fanfárově, papa. Papa.